No, neproti mě říkat, dělat, co tam dělá. Kterýho je to Ne, já jsem hele, za mostem první je za mostem doleva. Tak ten most prostě největší přes celý, tak za ním je prostě malá polňačka Přískerově Závora a tam jsem jel, viď? Když říkal, hele, byly tam nějaký stopy, říkám, asi tam jeli, tak jsem to podles, jel jsem dozadu a teď se to tam ztratilo v tom bramborišti, no. A co ty pak, jak se děláte? No a pak bylo to až za tím druhým mostem doleva. Tam se jede, jak jsme to, jak jsme přijali ten most a ty jsi tam jel. Na tím mostem Jo, to tam já jeli si myslím, že možná tady ta cesta, co jsme jeli my s Frantou, je lepší, protože tam budeš do kopce a tam jediný kopec, který ty vyšlápneš až máš kolo. Je tam, ale zase tam byly ty šutráky úplně hrozný. a tam nahoře byla cesta, jo. Je tam popásno poměrně A jak jsi jel ty? Já jsem měl potom. Je to o něco delší, ale taková jako chvíli. Pojď Jonáši. Hledal jsem to asi 4 minuty nebo na to. Pojď, šlapej! Díky, ty máš šlapy! Nekece, šlapej! Jak chceš, jestli chceš horší terén, nebo jestli chceš jít to na stejnou časově. Jsou tam dvě cesty, kterými se jako můžeš dát a jde to úplně na stejnou. Když máš dobrý kolo, tak asi jako ten terén je kratší. Jo. Toho bahna, kámo. Tak další, Imo, kolik